Milí studenti, v tuto chvíli se budeme bavit o trošku složitějším případu, než byl ten předešlý, a sice dimenzování motoru pro periodické zatížení. Máme motor, který je na štítku opět označený S1. To znamená, náš motor je od výrobce určený pro trvalé zatížení svým jmenovitým výkonem. Ale řada pohonů nepracuje s konstantním zatížením. Takovým příkladem může být výtah v obchodním domě. Představme si několika poschodový obchodní dům a teďko tam je výtah poháněný třeba asynchronním motorem. Tak asi bychom přesně neurčili, v jakém režimu ten motor pracuje. Musíme tedy vzít nějakou modelovou situaci. A tou modelovou situací bude například jízda toho výtahu a zastavování postupně po patrech. Takže výtah bude v přízemí, rozjede se, pak chvíli pojede a nakonec dorazí do prvního patra, kde zastaví, lidi nastoupí, vystoupí, což nějakou dobu trvá. Pak se výtah opět rozjede do druhého patra, chvíli pojede, ve druhém patře by zastavil a tak dále by se nám to opakovalo. Takže vzali jsme již nějaký modelový případ, máme tedy pohon, který pracuje s časově proměnným zatížením. Je to například pohon, který se rozjíždí, potom jede v ustáleném chodu a následně stojí. Tak. A my pro tento pohon, pro tento typ pohonu, chceme vybrat vhodný motor. Znovu podotýkám, že motor je označený S1. Tak, otázka je, co tady všechno musíme kontrolovat. Za chvíli uvidíte, že těch věcí nebude málo. Určitě tušíte, že při rozjezdu se projeví nějaké dynamické momenty, to znamená výkon a silový moment toho motoru při rozjezdu jsou relativně velké, při jízdě jsou menší a při stání bude ten motor držený v klidu mechanickou brzdou, tudíž je odpojený od sítě. Určitě odhadnete, že největší nebezpečí tomu motoru hrozí při rozjezdu. To znamená, tady je vlastně přetížený momentem. A první věc, kterou si musíme zkontrolovat, je takzvaná momentová přetížitelnost. Já ji označím P s indexem M a je to vlastně maximální dovolený moment toho motoru ku momentu jmenovitému. Pozor, nejde o maximální moment, který ten motor je obecně schopen vyvinout. Toto M max udává maximální moment, který motor snese bez poškození. Tak, to je poměrně jednoduché. Tuto hodnotu byste měli dostat od výrobce toho motoru a tady jde samozřejmě hlavně o to, aby ten motor vydržel mechanicky, to znamená, aby vydržela ložiska. Takže zde máme první kritérium a to je vlastně možnost poškození příliš vysokým točivým momentem a musíme si v první řadě zkontrolovat, že moment, který bude motor vyvozovat při tom rozjezdu, nepřesáhne tento maximální dovolený moment od výrobce. Podobně bychom mohli kontrolovat také úhlovou rychlost nebo otáčky, chcete-li. Čili máme otáčkovou přetížitelnost a ta je definovaná podobně. Je to vlastně maximální dovolená úhlová rychlost rotoru vztažená ke jmenovité úhlové rychlosti a protože úhlová rychlost a otáčky za minutu jsou si přímo úměrné, tak já to můžu také přepsat pomocí otáček za minutu, čili maximální minutové otáčky děleno otáčkami jmenovitými. Tak, opět tuto hodnotu N max, nebo chcete-li omega max, vypočtete vlastně z té přetížitelnosti a tento údaj hledáte v datasheetu toho motoru. Tady vám výrobce zajistí a zaručí,
že tedy například nedojde k roztržení vinutí. Takže asi největší úhovou rychlost toho rotoru bychom hledali při té ustálené jízdě a myslím si, že u tohoto typu pohonu by rozhodně bylo zajištěno, že nepřesáhneme tu maximální úhlovou rychlost a nepoškodíme tedy vinutí. Tak, daleko záludnější je jiná věc. A daleko záludnější je tepelné poškození. To znamená, já teď budu psát modrou barvou a zatímco vlastně moment a otáčky zkontrolujete takovýmto jednoduchým vzorcem, tak veliký problém je s tepelným poškozením. To se kontroluje složitějším způsobem, tepelné poškození stroje, čili vlastně jeho přehřátí. Tak, uvědomme si, že řada strojů vlastně se spálí se vinutí, spálí se nějaké části toho stroje, právě proto, že se neprovedla kontrola na jeho přehřátí. Takže myšlenka je asi jasná. Stroj se nesmí přehřát. A teď si uvědomme, co to znamená, to slovo přehřát. Zkusme to zapsat nějak matematicky. Asi byste uvažovali teplotu, že ano. Takže předpokládejme, že stroj má nějakou teplotu theta a tato teplota theta musí být za všech okolností menší nebo rovná nějaké jmenovité hodnotě. Takže abychom ten stroj nepoškodili, tak vlastně jeho teplota musí být menší nebo rovná než teplota jmenovitá. Tak, já se u této myšlenky zastavím a doplním pár věcí. Mluvím o teplotě stroje. Tady vlastně je mlčky schováno, že ten stroj se ohřívá rovnoměrně. My na ten stroj vlastně budeme teď pohlížet jako na celek, jako by to byla nějaká kostka železa, která má ve všech bodech stejnou teplotu. Čili pokud dáte teploměr sem, tak naměříte teplotu theta, pokud dáte teploměr sem, tak také naměříte teplotu theta. Tady ten přístup je velmi hezký pro vysvětlování. Bude se opírat o nám známou oteplovací charakteristiku, ale v praxi má určité mezery. Uvědomme si, že ne vždycky ten stroj je vytemperovaný a máme části, které se ohřívají rychleji a více, což je například vinutí, a máme části, které můžou zůstat chladné, což bude například magnetický obvod, který je tedy poměrně těžký, velký a jsou v něm malé ztráty. Takže napišme si sem mlčky předpoklad, vytemperovaný stroj, vytemperovaný stroj, což není vždy splněno, ale my se tomu vytemperovanému stroji můžeme přiblížit v případě, že ho přetěžujeme relativně málo. To znamená, nebudeme ho namáhat nějakým extrémním zatížením a budeme předpokládat, že ten stroj bude maximálně přetížený, řekněme, o 50-70% té své jmenovité hodnoty. Čili pokud by tady například jsme měli dvoj, troj a vícenásobek jmenovitého výkonu, tak už tady ty naše zjednodušené úvahy použít nemůžeme a museli bychom si uvědomit, že vlastně to náhradní tepelné schéma toho stroje je složitější a není už tedy asi v silách průmyslovky ho nějak podrobněji popsat. Tak, takže držme se toho předpokladu vytemperovaného stroje. Co tady máme dalšího? Vidíte, že já tady pracuji s teplotami. Ono to není tak úplně přesné, protože ta teplota toho stroje závisí nejenom tedy na ztrátách, které jsou vevnitř, ale také na teplotě okolní. A pro mě bude jednodušší, když místo teplot zde budu brát oteplení. To znamená, budu pracovat s rozdílem teploty stroje a teploty okolí.
Takže ještě jednou, teď jsem to trošinku zesložitil. To, s čím budu pracovat, není teplota jako taková, ale je to vlastně oteplení, čili rozdíl teploty stroje tady. Takže označme si třeba theta 1 minus theta O, nebo 0 jako okolí tady. A tento rozdíl budeme nazývat oteplením a budeme ho značit delta theta. Mlčky tedy při našem dimenzování budeme předpokládat, že ten stroj pracuje při dané teplotě okolí, že ho například nebudeme instalovat někde na Sahaře, kde teplota okolí by se dala očekávat 70 stupňů Celsia. No a potom samozřejmě při daném oteplení bychom měli daleko větší teploty těch vnitřních částí stroje. Takže vycházejme z těchto oteplení. Tak, a položme si otázku, na čem závisí oteplení stroje? Už jsme tedy řekli, že stroj je vytemperovaný, ale na čem bude záviset jeho oteplení? Všimněte si, že já tady pracuji s výkonem. Já jsem tady v tom úvodním příkladu pracoval s výkonem, jenomže je opravdu výkon to, co mi ohřívá ten stroj? No určitě víte, že není. Přeci každý elektrický stroj se ohřívá díky jeho ztrátám. To znamená, oteplení bezprostředně souvisí se ztrátami uvnitř toho stroje a dokonce je jim přímo úměrné. Tady ta přímá úměra by zase platila trošinku s otazníkem, ale pokud já na ten stroj opět pohlédnu jako na takovouto vytemperovanou krabičku, tak tady vlastně vznikají ztráty, které odchází skrz tepelný odpor do okolí. A určitě víte ze třetího ročníku, že vlastně oteplení, čili rozdíl teplot na této cestě, delta theta, by se v ustáleném stavu počítal jako tepelný odpor krát tyto ztráty, čili vlastně ztráty představují tepelný výkon. Tohle je rovnice, která by vám měla být známá ze třetího ročníku z výkladu tedy prostupu tepla. Jenomže toto platí pro ustálený stav. Ale je tu malý problém. Tím problémem je, že ten stroj má také poměrně velkou tepelnou kapacitu. Čili teď by asi bylo dobré nakreslit si nějaké náhradní tepelné schéma toho stroje. Ten vnitřní ten ztrátový výkon bude mít analogii v proudovém zdroji a tento výkon je vnucován vlastně do toho našeho tepelného odporu RT, což je tepelný odpor mezi vnitřkem stroje, tady mám stroj tedy, zde mám okolí, ale vzhledem k tomu, že tady je také poměrně velká tepelná kapacita, na kterou jsem doteď zapomínal, tak ji musím dokreslit. Tak. A všimněme si jedné věci. Vznikla mi analogie tepelného schématu toho stroje a objevuje se mi tady RC článek. Pokud se trošku orientujete v elektronice, tak byste tady asi našli nějaký RC obvod napájený z proudového zdroje. Podle Tveninovy a Nortonovy věty ho můžete také převést na obvod napájený z napěťového zdroje, což je už vám možná bližší integrační článek. Ale každopádně důležité je, že vlastně toto oteplení, na které my se ptáme, které máme zde, respektive tedy zde, už bude záviset na střední hodnotě tohoto budicího zdroje. Čili tady byste jakoby měli obdobu napěťového zdroje a zde byste měli RC článek. Takže závěr, pokud si to připodobníte k elektronice, tak vlastně víte, že jde o článek typu dolní propust a na jeho výstupu se objeví střední hodnota tohoto napájecího průběhu.
No a když se vrátíme do toho tepla, tady do tohoto, k této situaci, tak vlastně se nic nemění. Oteplení toho stroje vůči okolí je přímo úměrné střední hodnotě ztrát uvnitř toho stroje. Takže já sem pouze dopíšu AV a AV má symbol střední hodnoty. Tak a v tuto chvíli tedy, pokud oteplení má být menší než oteplení jmenovité, tak vlastně i střední hodnota ztrát v tom stroji musí být menší, nebo tedy rovná jmenovitým ztrátám, čili střední hodnotě jmenovitých ztrát. A protože jmenovité ztráty jsou konstanta, tak se to vlastně rovná přímo ztrátám jmenovitým. Určitě víte, že střední hodnota z konstantní funkce je vlastně pořád ta daná hodnota. Takže vida, myšlenka našeho dimenzování je téměř u konce. Aby ten náš stroj v tom pohonu vyhověl, tak musí být střední hodnota ztrát v tom daném stroji menší nebo rovná, než jsou ztráty jmenovité. A milí studenti, toto je základní myšlenka dimenzování našeho stroje pro časově trvalé zatížení. Takže vidíte, že ten původní obrázek, který měl být jako motivační, není správný, protože není správné vycházet z výkonu. To, co rozhoduje o oteplení stroje, jsou jeho ztráty. A pokud se tedy rozhodnu stroj dimenzovat, tak potřebuju znát časový průběh ztrát v tom stroji. Takže zde bude delta P a musím vědět, jak ty ztráty tedy závisí na čase. Tak, jenom několik poznámek k tomuto výkladu. Uvědomte si, že podobně jako ten integrační článek dobře funguje pouze v případě jaksi vysokých frekvencí, to znamená potlačuje vysoké frekvence, tak podobné je i to v tom i tepelném schématu. Musí tedy platit, že vlastně frekvence, kterou chceme potlačit, musí být mnohem větší než mezní frekvence tohoto článku. Jenomže my v elektrických zařízeních většinou nepracujeme s frekvencí, my pracujeme s periodami, takže musíme předpokládat, že vlastně perioda toho našeho jakoby budícího zdroje musí být mnohem menší, než je oteplovací časová konstanta tau. Takže ty naše úvahy budou v pořádku, pokud tedy tato perioda bude mnohem menší, než je oteplovací časová konstanta stroje, kterou určitě znáte z předmětu laboratoře. Uvědomte si, že u velkých strojů ta konstanta může být desítky minut a například náš výtah, který jezdí v obchodním domě, má tu periodu cyklu na nejvýš několik minut. Spíše by to byly desítky sekund. Takže tato podmínka je splněná a pokud tedy chceme využít tohoto způsobu dimenzování, to znamená srovnat střední hodnotu ztrát se ztrátami jmenovitými, tak nesmíme na tuto věc zapomenout. Dále nesmíme zapomenout na další, a sice jmenovitý průtok kladiva. Zde se stroj zastavil a máme dva možné způsoby chlazení. Jeden označujeme jako vlastní, kdy tedy stroj má ventilátor na hřídeli, a druhý označujeme jako cizí, kdy vlastně chladivo je do toho stroje dopravováno zase externím ventilátorem. A pokud chceme udělat toto srovnání, tak si musíme uvědomit, že dobře platí pro cizí chlazení. To znamená, platí v případě, že je zajištěný jmenovitý průtok chladiva do toho stroje. Tak, takže já zde pouze doplním poznámku cizí chlazení. V případě, že stroj má vlastní chlazení, tak budeme muset udělat určité korekce. Tak, ale
této části byste měli všichni chápat tu základní myšlenku dimenzování. A jenom bych doplnil, že tato střední hodnota ztrát se označuje také jako ztráty ekvivalentní. Tak. Děkuji vám za pozornost.